Ahojte lidičky, budu dneska natáčet Fortnite s kamarádem a teďka jdeme na fighty někam, jestli tady budou. Ahojte lidičky, já tady natáčím s mým kamarádem, ale on je doma jakože, ale my hráme spolu. Čau lidi. No a že mám to moc... Ahojte lidičky, já jsem tady s kamarádem. A to... My teď jsme dopadli. A mi nalíbá, jaký, promiňte, že mi spadl teď mobil.